tomto videu se podíváme na příběh jednoho z velkých lordů ze hry Resident Evil Village. Na příběh Donny Beneviento. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa věnovaného postavám z 8. dílu série Resident Evil. Tak jako je tomu i ve hře, tak jsem se rozhodl postupovat i já a pořadí lordů bude tedy stejné, jak na ně můžeme narazit ve hře, tedy Dimitrescu, Beneviento, Morrow a Heisenberg. Po těchto čtyřech se samozřejmě podíváme i na ostatní postavy, jako je třeba Miranda, Ethan, podíváme se také na příběh vesnice jako takové, probereme plíseň i Gadou, zkrátka všechno, o čem se ve hře dá alespoň chvilku smysluplně vyprávět. Nyní už pojďme k postavě, kterou si budeme rozebírat dnes, tedy k Donně Beneviento. Tahle mladá žena je neustále oblečená v truchlivých černých šatech a je velmi odlišná od ostatních lordů, ale nejprve si pojďme povědět, v čem je stejná. Tak jako ostatní, dostala lahvičku z části Rosemary Wintersové, dcery Ethana, hlavní postavy celé hry, a ten ji pak od ní musel získat, aby svou dceru zachránil. Mimo Donny obdrželi ty samé ampule s částmi Rose i Lady Dimitrescu, Salvator Morrow a Karl Heisenberg, tedy ostatní lordi vesnice. Donna byla, tak jako všichni lordi, jen nepovedeným Kadou experimentem. Kadou je jakési embryo, které stvořila matka Miranda, a pomocí jeho aplikace do lidských subjektů s ním mohla daného člověka zabít a nebo znetvořit. A právě to se stalo i Donně. Díky její celkem vysoké afinitě se však Donna neproměnila v Likana nebo jinou nemyslící zrůdu. Kadou jí však na tváři nechal ohavnou jizvu a také jí dal velmi zvláštní schopnosti. Donna Beneviento se narodila do šlechtické rodiny, která měla sídlo ve vesnici a byl to dokonce jeden ze čtyř vládnoucích rodů. Avšak rod Beneviento začal postupně upadat a to se hodně podepsalo na Donině psychickém stavu. Ponejprv si matka Miranda vybrala její příbuznou, Bernadette Beneviento, na své pokusy s Kadou. Nevíme, jak přesně byly Donna a Bernadette zpřízněné, ale dle příběhu Donu velmi zasáhla její smrt, která přišla prakticky i hned po implantování Kadou. Další tragédií byla smrt jejich rodičů, kteří se oba rozhodli spáchat sebevraždu. To vše se stalo, zatímco byla Donna ještě malá. Kvůli tomu se také velmi uzavřela do sebe a podle všeho měla mít ještě jakousi jinou mentální poruchu. Avšak nikde ve hře nezjistíme, kterou. Donna se přestala stýkat naprosto s každým a společnost jí dělali jen její panenky a z nich pak ponejvíc Angie, panenka, kterou pro ní vytvořil její otec. Donna se pak právě kvůli tomu stala loutkářkou a ještě více se tak izolovala od ostatních. V deníku jejího zahradníka se můžeme dočíst toto. 10. listopadu. Slečna Donna je nyní adoptivní dcerou matky Mirandy. Všechny ty roky. Nikdy jsem nebyl tak šťastný. Už od útlého věku se vždy bála cizích lidí, hlavně kvůli své jizvě na tváři. Potom, co její rodiče zemřeli, uzavřela se do sebe a mluvila vždy jen se svou panenkou Angie. Tu pro nikdy si vyrobil její otec. Budu navždy vděčný matce Mirandě za to, co udělala. 27. listopadu. Slečna Donna vypadá šťastně. Možná je to jen moje zdání, ale vypadá to, že i Angie je živější než kdy jindy. Přišla za mnou do zahrady a používala Angie, aby se mnou promluvila. Ta konverzace se mi velmi líbila. Mluvila něco o jakémsi daru od matky Mirandy. 29. listopadu. Slečna Donna mi dala žluté květiny, které jsem měl zasadit na zahradě. Udělal jsem tak vedle hrobu slečny Claudie. Nevím, co za vůně produkovaly tyhle kytky, ale cítil jsem, že se mi z nich trochu motá hlava. A potom jsem jako ve snu viděl svou zesnulou ženu. Pověděl jsem o tom Doně a vypadala
nadšeně. Řekla mi, ať zítra přijdu do jejího domu. Řekla, že znovu uvidím svou rodinu. Nejsem si jistý, co tím myslela, ale je tak hodná. V Donině loutkařině jí očividně hodně pomohl onen dar od matky Mirandy. Tím samozřejmě nebylo nic jiného než implantovaný kadou. V hlášení o této operaci se můžeme dočíst. Jméno subjektu Donna Beneviento. Afinita na kadou příznivá. Funkce mozku normální, i když s vážnou psychickou poruchou. Fyzicky není rozdílná od běžného člověka, avšak dokáže vylučovat látku produkující cosi, co dokáže ovládat parazitem nakažené rostliny. Když se kdokoliv nadýchá pilu těchto rostlin, může ovládat způsobené halucinace. Nicméně je mentálně zaostalá a kadou dokázala rozdělit mezi své panenky, které tím ovládá. Donna tak díky svým panenkám neměla nejmenší potřebu nějak se více ukazovat světu a ještě víc než kdy jindy se tak uzavřela a vrhla se na loutkářství. Když nyní mohla panenky na dálku ovládat, začala dělat i takové, které v sobě měly ukryté zbraně. Zvláštní na Doně bylo to, že oproti ostatním lordům nikdy neprováděla na lidech žádné pokusy s kadou. Další zvláštností, která je však pravděpodobně zapříčiněna její plachostí, je to, že ji ve hře můžeme vidět jen třikrát. Poprvé na setkání matky Mirandy a rady čtyř lordů. Where? You mean you'll screw around with him in private, and where's the fun in that? Give him to me, and I'll put on a show that everybody can enjoy. Ugh, so gauche. What do we care for bread and circuses? The man thinks suffering is assured. Yak, yak, if a man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah. I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands. Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready. Shut your damn mouth! And don't be a sore loser! You'll find your food somewhere else. Quiet now, child! Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision. You wouldn't know responsibility if it was welded to them. Oh, keep crying. One day your head might actually fit your ego. Fight, don't I get a say in this? Silence! My decision is final. There will be no more fight. Remember from whence you came. Thank you. Lycans and gentlemen. We thank you for waiting. And now let the games begin! Let's see what you have here. Ethan Winters. Get ready. Potom můžeme na Donu narazit v jejím domě. Avšak pouze na okamžik. Don't leave. I can't let you. You're still alive, huh? Before my friends murder you! Tick-tock! Your life's alive. Wait! A naposledy, a vlastně i poprvé, kdy můžeme naživo spatřit její tvář. It's over.
Místo Donny však pracují halucinace způsobené pylem oněch kytek a také její panenka Angie. Tohle je několik záběrů, které může Ethan Winters spatřit v domě rodu Beneviento. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak odebírejte a v tom dalším se můžete těšit na dalšího z lordů a to na Salvátora Morrowa.